Prasátko Pepa, NPC máma a transřezník. Mami, to chutná jak tátovo péro. Chci zpátky moje péro. Tak se tím nemačne, moc toho v tobě není. Jdeme nafouknout tu asijskou krávu. Ježiši Kriste, to je tlustší než já. Tak a je tlustá ještě víc. Kde jsou ty chcánky? Už měly dorazit. Cink, cink. O můj bože, náš řezník dorazil. Řezník prasat dorazil. Takže děti, jdeme z vás nadělat se Jupi! Počkejte, já si dojdu pro vidličku. Mňam. Tak co vy svině, chcete uříznout hlavu? Odřízněte zpátky. Kdo chce zmrzlinu místo ledu? Já chci králičí, prosím. Tady máš ty svině. Dík, Transko. Já chci jednu jehněčí, srnčí a prasečí. Ta srnčí a prasečí jsou smíchaný. Já chci Já nemám o. Kamile nemá o. Já bych ho taky chtěla, ale chutná to jako sračka.